Svazu knihovníků a instalačních pracovníků, zkráceně SKIPu, se bude týkat i dnešní přednáška a více už nám o SKIPu řekne paní magistra Houšková sama. Dobrý den. Já jsem se dozvěděla, že mluvím v bloku expertů. To mě vyděsilo. Jednak nevím, kdo je to expert. Zejména dneska, kdo je to expert. Za druhý si myslím, že já rozhodně nejsem expert. Můžu být maximálně již zaslepený profesionál. Pokud se expertem stane někdo, kdo něco dělá třeba 20 let, já si myslím, že ne, já si myslím, že pak už jako ztrácí tu korekci. Takže jsem tady zřejmě nedopatření, omlouvám se za to. A budu se vám snažit říct, co je to SKIP. Původně jsem chtěla udělat žertovný testík, co ta zkratka, ale je pozdě, již jste to slyšeli. Tak se pojďme podívat, co by to měl být SKIP. Je to profesní sdružení, které má bohužel si příliš mnoho funkcí. Příliš mnoho funkcí Zajícova smrt, takže nevím, jestli všechny nebo některé z nich vykonává dobře. Je tedy oficiálně profesní a stavovskou organizací knihovníků a informačních pracovníků. Nikdo neví, kdo to je informační pracovník. Nikdo neví, jestli nám ještě nějakou dobu vydrží knihovník. Je tady někdo, kdo by chtěl být knihovník? To by mě zajímalo docela. Levá strana. Úžasné! Úplně se mi zastavilo srdce. Tak prosím vás, váš profesní spolek by to měl být? Vykonáváme funkci profesní komory, protože nemáme žádnou profesní komoru, knihovníci a část informačních pracovníků. Pak jsme zaměstnavatelskou asociací. Jsme členy Unie zaměstnavatelských svazů, to je ta zkratka UZS. Takže ještě vystupujeme za zaměstnavatele, to nekončí. Já jsem se jenom snažila na některých slídách dodržet zásady správné prezentace v tom smyslu, že tam je maximálně 5-6 řádek, na jiných jsem ji bohatě porušila. Pak je to zájmový spolek, to teda určitě. Pak je to poradenské a konzultační centrum k celé řadě problematik, na některé ťukneme. A pak má ještě spoustu dalších funkcí a na tohle to všechno by to asi chtělo docela slušný profesionální zázemí, který ten spolek nemá, jak uvidíme dál. Nevím, jestli je to velká organizace nebo malá, má necelou tisícovku individuálních členů a 450 institucionálních členů a s jedinou výjimkou jsou našimi členy vlastně všechny velké knihovny v téhle republice. Výjimku budu jmenovat, výjimka se za to nestydí. Jihočeská vědecká knihovna v Českých Budějovicích není členem SKIP. SKIP je organizován regionálně, primárně regionálně. Existuje 11 regionálních organizací, nekopírují přesně kraje, to teda z toho logicky vyplývá. Ale kromě toho má ještě ta sdružení do sekcí, klubů, komisí na základě nějakého profesního zájmu, specializace nebo něčeho podobného. Teda fakt, tahle ta místnost není ideální k přednášení, já špatně snáším bariéry před sebou a mám ji tady a nemůžu nikam vyrazit. No třeba někam vyrazneš. Tak tady jsou vyjmenované všechny naše, a tady všude jsou vyjmenované všechny naše odborné sekce, některé jsou odbornější, některé jsou méně odborné, třeba frankofonní klub, tam se združují ti, co milují Francii a co teda hovoří tím krásným jazykem. Takže to není úplně jakoby odborná sekce, i když vykonávají i odborné činnosti, abych se jich nedotkla. Zapomněla jsem, že je to v přímém přenosu tady a pak ještě možná někde jinde, že se mnou už třeba zítra nebude plno lidí mluvit. Ale když se na to podíváte, tak je tam několik klubů, který tak volně sdružují lidi,
který se zabývají, skoro bych řekla, jako věkovýma skupinama. Jsou tam knihovníci, co dělají s dětma, knihovníci školní, ty dělají s dětma také, ale v rámci škol, pak ty, co dělají s vysokoškolákama. A pak máme úplně nově, letos vlastně konstituovaný klub knihoven zdravotnický. Pak jsou tam sekce veřejných knihoven, tam jsou teda sdružení ti, kdo dělají v těch obecních, městských knihovnách především. Pak je tam sekce vzdělávání, to je velmi úzký okruh knihovníků, kteří se zabývají oborovým vzděláváním. Zaměstnavatelská sekce, ta funguje tak zvláštním způsobem, ale máme ji tady. Ediční komise, to má za úkol nějaký naše publikační a ediční počiny. A pak je tam komise pro zahraniční styky, která je velmi dělná, teda všechny ty sekce jsou dělní, ale ta je velmi dělná na poli mezinárodním. Frankofonní klub, ten jsem zmínila. A modrý štít, to možná pro vás nebude úplně čitelný, to je problematika paměťových institucí, ochrany fondů a tak, muzejní knihovny, archivy a některé veřejné knihovny, zejména ty větší. Tak, špatně čitelný, špatně zvolený barvy, ale to je stažený z jiný prezentace, nedá se s tím nic dělat. To je struktura řízení, dejme tomu, předseda, předsednictvo, výkonný výbor, to jsou volení funkcionáři, pak máme nějaký sekretariát a výkonného tajemníka, kterému od loňského roku mírně platíme. To je jediného půl profesionálního člověka, všechno ostatní jsou lidi, kteří to dělají, já nevím, z lásky, ze setrvačnosti, nevím proč. Tak, zamyslím se nad sebou. Pak je dozorčí komise, která nám hlídá všechny průšvihy, teda které pácháme. Samozřejmě. A pak jsou teda ty jednotlivé regiony a jejich dozorčí komise, tak to jenom, abyste měli představu, jak to vypadá. Peníze. Zajímavá historie. Peníze. Většinu našich příjmů tvoří členské příspěvky. Se tak na to dívám. Tak to ani nevypadá tak špatně. Milion. No, zase na počet členů, no to je jedno. Pak máme teda něco z akcí, které pořádáme, z projektů, z dotací a něco drobného ještě z jiných pronájmu, z inzerce, z prodeje. To jsou už zanedbatelné částky. Žijeme z toho, co nám odezdají naši členové. Proto tady budu hodně agitovat, aby počet členů vzrostl. Typologie členů. Typologie členů. Jací jsou členové sky? Tak, my jsme si nějak pojmenovali, každý máme trošičku někdo tvrdší, někdo jemnější pojmenování, protože je to v přímém přenosu, jde o jemné pojmenování. Tak máme spolupasažéry nebo spolucestující. To jsou ti, kteří vzorně nebo méně vzorně platí své členské příspěvky a tím to pro ně zvadlo. Jsou to žádoucí členové samozřejmě, jsme rádi, že takové máme, ale rádi bychom, kdyby byli alespoň konzumenty, to je ta druhá kategorie, ti také platí své příspěvky a potom ještě se účastní těch našich aktivit. Je to zajímavé, existuje docela velká část lidí, kteří řádně platí své příspěvky a nic za to nečerpají. Tak, mezi konzumenty se vyskytuje pododrůda, to jsou radilové. Někteří z nich chodí na ty akce jenom proto, aby nám mohli říct, jak to děláme špatně, jak by se to dalo udělat lépe. Ale nepřicházejí do další kategorie, to znamená, aby to předvedli, aby pomohli, aby to změnili. Ale máme velkou kategorii dobrá duše, to jsou ti, kteří nejenom, že platí řádně příspěvky, nejenom, že se účastní aktivit, ale také přitom pomáhají. Ještě jsme neskončili s typologií. Potom máme organizátory, kteří naplňují všechna předchozí, plus a kromě toho to většinou mají na hrbu organizačně. Obvykle to jsou funkcionáři z KIPu, čili členové regionálních výborů, šéfové těch sekcí a tak dále. Pak je poměrně nevelká skupina, já bych jim říkala třeba tanky, ale použili jsme takové hezké hybatel, což jsou lidi, kteří zase jako platějí a organizují a tak dále. A pak fungují jako
kreativci, to znamená, že si nějaké věci vymýšlejí, přicházejí s novými projekty a kromě toho si by se tam ještě dal udělat nějaký stupeň, ale část z nich potom ještě chodí a oblbuje nečleny, případně členy, aby stali členy, aby něco dělali, aby do něčeho šli, aby vstoupili se svým nápadem a tak dále. Tak oblbuje, bude teda v přímém přenosu, ale prosím, na prezentaci je slušně láká a mámí, aby bylo jasno. Tak to jsou samozřejmě poklady v tom spolku, jako v každém spolku a v rodině a v práci. To jsou poklady, někdy těžko snesitelný, ale samozřejmě bez nich by to nešlo a nemělo by to ani cenu. Teď bych si dovolila ještě udělat lehce typologii nečlenů našeho spolku, čímž bychom si vyjasnili, proč někteří knihovníci, informační pracovníci, potažmo studenti oboru, ještě členy nejsou. No nejenom proč, to má více důvodů, ale prosím, tak. Máme sympatizanty, máme lidi, kteří vědí, co je to skip, kteří občas pochválí, řeknou něco hezkého, tu a tam dokonce i s něčím pomůžou, ale z nějakých zcela zásadních důvodů nikdy nevstoupí. Spálili se v předchozím režimu, nechtějí být organizovaní, cítí, že když někde jsou, že by museli něco dělat, protože jejich přirozenost je, když něco si mít, tak prostě nevstoupí. Potom máme neználky. Neználkové jsou lidé, kteří vystudovali ten obor nebo v něm pracují dlouhodobě, ale předstírají, anebo snad bohužel i doopravdy, netuší, že něco takového existuje. Opravdu jsou takový, vždycky se najdou třeba na časopisu Ikaros, když se dělají nějaký malý anketky, například Noc s Andersenem, zapojuji se, nezapojuji se, v životě jsem neslyšel, co to je. A vždycky je docela velké procento informačních pracovníků a knihovníků, kteří napíšou, že o tom nikdy v životě neslyšeli. Protože je to anonymní, tak si sice dělají hezkou nálepku, ale nevíme, kdo to je. Tak neználkové existují, i pokud jde o skip. Potom máme kategorii super expert, to jsou samozřejmě lidi, kteří se blbinama nezabývají. Takže nějaké spolky, profesní organizace jdou zcela mimo jejich zájem. Rozumíme tomu? Pak máme uražence. Máme několik známých a jistě řadu neznámých uražených, kteří nebyli pozváni, nemyslím teď ke zrodu, ale nebyli pozváni do funkcí volebních, nebyli nikde jmenováni, nebyli vyzváni, nebyli pochváleni, tak prostě s náma nechtějí mít nic společného. Bohužel máme i kategorii nepřátel v našem vlastním oboru. Předseda Vítek Skip měl v téhleté prezentaci, nebo v části téhle prezentace, napsáno přímo, že si nenechají strkat rypák do svých věcí. Tak zase jsem to zmírnila, protože to zůstane na akademické půdě, tahle ta prezentace. Takže nenechají si strkat nos do svých věcí od někoho takového, jako je profesní spolek. Bohužel mezi těmi nepřáteli existuje i skupina velmi aktivních nepřátel, což jsou ti, kteří aktivně škodí. Tak s těma máme trošičku problém, mám tam i lehčí formu prodičové, že jo? Ty tak jako úplně neškodějí a jenom tak jako rejpají a tak. A potom tam máme kategorii, kterou jsem nazvala cizinec ledové srdce. Obávám se, že jsem možná neměla psát ledové srdce, že předpokládám, že do této kategorie spadá drtivá většina zde přítomných. Že? No ano, máte takový nezájem, že mi ani neodpovíte, ale ano, někteří pokývali, je to jasné. Tahle ta kategorie je taková ta ostatní, protože předpokládám, že tato kategorie je nejproměnlivější. Z našich velkých nepřátel se naši velcí přátelé stávají málo kdy. Ti, kteří jsou opravdu uražení, málo kdy se vracejí a tak bychom mohli pokračovat. Ale cizinci se mohou měnit, nebo mohou měnit svůj vztah ke skipu v závislosti na tom, proč jsou cizinci vzhledem ke skipu, protože ten nezájem může vyplývat z toho, že, jak bylo jasné,
z toho hájku, ne lesu, ale z toho hájku rukou, někteří prostě do toho oboru nepůjdou pracovat, budou pracovat někam jinam, budou se organizovat v úplně jiných sdružení, pořádku. Potom tady budou někteří, kteří o tom zatím ještě nic nevědí a třeba po dobu studia jim to bude taky ležet u nohy a časem, až nastoupí, pokud nastoupí do spřátelené organizace knihovnické nebo podobné, tak možná svou cestu najdou. Pak obávám se, že už tady mohou být někteří, kteří jsou odrazeni buď asexuální podobou našich webových stránek, nebo opravdu nemoc krásnými některými našimi publikačními počiny, nebo tím, že se potkali s některými knihovníky. To si, a knihovnicemi. Přesněji řečeno, s knihovnicemi a knihovníky. Těch knihovníků potkáte tak málo, že by vás to možná nestačilo odradit, i když někteří, no to je jedno, tak prostě se s někým potká, říká si, s tímhle ve spolku nebudu nikdy. Tak u těch zase půjde jenom o to, že se potkají s někým a říkají si, a tak s tímhle tím to by docela šlo. Takže tahle ta kategorie je proměnlivá a věřím, že pokud jde o vás, že se promění ideálně hned po téhle té přednášce, se s tím dá něco dělat. Tak SKIP je občanský sdružení. Z toho je zapotřebí vycházet. Tady je napsáno, že nemá žádný movitý ani nemovitý majetek. Není to úplně pravda, protože máme jeden dataprojekt. Takže máme movitý majetek. Asi máme nějakou pokladničku, určitě máme pokladničky. Sídlí za mírné nájemné v Národní knihovně České republiky. Tam máme nějaké své centrum, tak tam máme jednu kancelář. Teď nebudeme mít nic, protože se kancelář vystěhovává kvůli rekonstrukci, ale no to je jedno. Tak je provázán prostě s Národní knihovnou, pokud jde o místo. Předtím byl provázán s knihovnou Akademie věd, protože předsedkyně byla s knihovné Akademie věd. Teď už teda několik volebních období je provázán takto s Národní knihovnou. A s knihovnickým institutem, tuší někdo něco o existenci knihovnického institutu Národní knihovny České republiky? Předstíráte, že nikdo netuší, že něco takového existuje. Výborně. To je chyba, ale. Tu bych řekla, že je, prosím vás, informační problém váš. To si nějak laskavě ověřte na stránkách Národní knihovny České republiky. Tady nejde o žádný spolek, tady jde o důležitou složku. Tak, jdeme dál. Nebavíme se tu o knihovnickém institutu. Ale přece jenom, doktor Richter, který je předsedou spolku, je ředitelem knihovnického institutu v Národní knihovně. Tak aby bylo jasné, že to propojení je tam opravdu relativně těsné. 99% našich aktivit závisí na dobrovolnicích, na tom, jestli ty lidi jsou nadšený, schopný, ochotný, vytrvalý, na tom, jak jsou zdatný profesně i jinak. Z toho vyplývá všechno. Protože v našem spolku, v naší profesi, jako ve všech spolcích a ve všech profesích, jsou i lidé nenadšení, neschopní, profesionálně nezdatní, ale mohou být aktivní. Tak, třeba ve spolku. Takže prostě závisí to na dobrovolníkách. Samozřejmě nejvíc máme těch schopných, nadšených, vytrvalých a tak. Ta vytrvalost, tu si tam, prosím vás, zvýraznila jsem, tak si tam zapamatujte, ještě o ní možná bude řeč. Nikdo z nás není placeným funkcionářem, s výjimkou teď máme teda nově toho půl člověka, který za to nějaký drobný peníz dostává. Tak to jsme si řekli prostě, jak ten SKIP tak zhruba vypadá. K čemu to vlastně je? Některé naše aktivity se vztahují k obecné veřejnosti. Zde jsou vyjmenovány některé, řekla bych, takové mediálně nejznámější. Kdo slyšel někdy o noci s Andersenem? Děkuji vám, to je hezké. Jestli to není kvůli tomu, že jsem ji uváděla jako ten příklad, tak doufám, že ne. Noc s Andersenem je mediálně vděčná akce, za chviličku ji tady máme zas. Předpokládám, že aspoň někteří vědí, že vznikla v jediný knihovně, která si to zkoušela a tuhle informaci přinesla do klubu dětských knihoven, to je jedna z těch sekcí SKIPových, kde jsme se o tom bavili a říkali jsme, co kdyby jsme to zkusili ve více knihovnách naraz.
A pak ta noc měla takovou krásnou gradaci, která zcela přesně vystihuje knihovnickou profesi. Druhý rok, tedy vlastně první společný rok, spalo 39 knihoven. V dalším roce 71,2 plus minus. V dalším roce 159 a takhle se nám to pomaloučku zvedalo. Loni se spalo na necelých, myslím, 900 místech. Ve čtyřech zemích. Taky jsem mluvila s jedním známým z komerční firmy. A já jsem si myslela, že to mysleli v Dánsku. Když je to velký a mezinárodní, tak to určitě nevymysleli v Česku. Tak, vracím se k tomu počtu. Knihovníci mají velmi dlouhé rozjezdy. Týká se, prosím vás, všech, kteří děláte úžasné projekty na KISKu a jste zhrzeni a zklamáni z toho, že vy vystříhnete nějaký úžasný projekt a knihovníci nevlítnou, nepadnou vám k nohám a nezačnou s tím projektem dál pracovat. Knihovníci mají pomalé rozjezdy. Vydržte a nevzdávejte to. Já jsem z nějakého důvodu teďka tak jako courala po knihovnických webech a proti loňsku dramaticky narostl počet webů, kde inzerujou Čte si ráda. A další vaše projekty. Musíte vydržet. Fakt je ten, že nevím, jestli vydržíte 10 let, aby to bylo 900 knihoven jako z Nocí s Andersenem. A potom prosím vás ještě v téhle souvislosti bych ráda řekla, že v knihovnictví funguje mnou definovaný, v tomto případě teda expert, mnou definovaný zákon 400. To znamená, že v České republice máme 400 aktivních knihoven. Ne víc. Někdy se to může malinko hejbnout tam a zpátky a pak se to zase zastaví. Cokoliv se kdykoliv vyhlásí, jakákoliv aktivita, jakákoliv kampaň, tak se do ní přihlásí maximálně kolem 400 knihoven. Zbývajících 5000 žije jiným životem. A dokonce zdálo by se, že Noc s Andersenem, proto jim mluvím déle, ty ostatní věci jenom tak proběhnu, zdálo by se, že Noc s Andersenem porušila toto pravidlo, protože se spí téměř na, nebo spalo, teďka to bude určitě víc, téměř na 900 místech, ale nenechme se mýlit. Z tohoto počtu je docela slušný procento slovenských knihoven, malilinkatý procento těch slovenských knihoven, nabývající a hezké procento polských knihoven, a pak je tam spousta spřátelených institucí. S náma spějí školy, teda s náma spí kdekdo, my vždycky říkáme, s náma se vyspí každý. S náma spějí školy, různý ty domovy mládeže nebo domy dětí a prostě nemoc hasiči. Jedny hasiči s náma spějí taky. Ty s náma spali v přímém přenosu, myslím, před třema lety. Teda ty děti tam samozřejmě měly. A byli jsme první, kdo se dozvěděl o narození miminka v Noci s Andersenem. Tak my všichni v konferenci jsme se dívali na fotku. No to je jedno. Takže zákon 400 je dodržen. Těch českých knihoven je o maličko víc. Noc s Andersenem už běží 10 let, takže už přece jenom je to o maličko víc, ale počítejte s tím, že i vaše sebelepší projekty, pokud to nebude projekt na to, přijďte si k nám pro peníze, tak i vaše sebelepší projekty budou limitovány zákonem 400. A až bude můj zákon jednou překonán, tak to oslavíme společně. A já pozvu všechny účastníky na mejdan. No, tak tady vidíte, že jako za dlouhá léta v profesi věřím ve svůj zákon. Tak, březen měsíc. Březen byl měsícem knihy za totáče, to bylo tehdy jakoby z hůry dané. Nebudu se k tomu dál vyjadřovat, mohl by být i nadále měsícem knihy a pro některé lidi zůstal měsícem knihy. 10 let byl březen měsícem internetu, to byla kampaň, kterou spustilo Sdružení Březen měsíc internetu, dostali za to také krásnou evropskou cenu ve Švédsku. A teď už asi jako nemá moc cenu propagovat internet. Už se zdá, že ta kampaně prostě maličko pasé skončila. Už loni vlastně nebyla. A my jsme přemýšleli, že je špatné opustit březen, který má řada lidí prostě spojený s knihovnama. Tak jsme přemýšleli a ten geniální nápad, že březen měsíc čtenářů vymyslel, je třeba pro budoucnost vždycky zachovat ty
správné informace, vymyslel doktor Řehák, ředitel městské knihovny v Praze. My jsme se tak točili kolem března měsíce čtení a tak dále. A on přišel s tím, že si myslí, že by to měl být měsíc čtenářů, bez ohledu na to, jestli chodí do knihoven, bez ohledu na to, jestli čtou jenom z virtuálních médií. Takže ať čtou, co čtou, hlavně ať čtou, březen měsíc čtenářů. Letos pilotní rok, týden čtení, ten je součástí března, kde končí svět, to je záležitost, o které nemá cenu povídat, protože tady nejste moc zatím děckaři asi, je to záležitost, vlastně, když nejste děckaři, co bych vám o tom něco neřekla, tak projekt, kde končí svět, se týká práce s dětmi a je to projekt, který zastřešuje všechny aktivity knihoven s dětma a vrcholí tím, že je 10 až 12 dětí potom pasováno v Praze. Původně to bylo na Hradě za přítomnosti a pod záštitou první dámy. Pak se první dámy vyměnily a ta druhá to unesla jenom jeden rok, takže teď už se to nekoná pod záštitou první dámy, zaštiťujeme si to sami a pasuje se většinou v Národní knihovně, ale třeba předloni se myslím pasovalo většině, nebo loni není důležité. 12 dětí je uznáno za rytíře řádu krásného slova a spolu s nimi jsou pasováni jeden spisovatel, autor pro děti, a jeden interpret, který má za předchozí rok nějaký úžasný počin, já nevím, Jiří Lábus byl pasován, když načet Harryho Pottera, poslední pasovanou byla In absentia Libuška Šafránková za děti z Bullerbynu a přebírali, nebo byla náhradně pasována, byl tam pan Abraham a pan Jirák, poslala kolegu z divadla a manžela a byla to velká věc, protože pan Abraham tam ronil slzy a tak, bylo to moc hezký. Takže když byste se někdy dostali na pasování, bývá 1. června, přijeďte, je to moc hezká záležitost a vždycky je taky pasována jedna knihovnice, dětskařka. Velké říjnové společné čtení, to zahajuje týden knihoven. Den pro dětskou knihu je nová aktivita, kterou děláme v prosinci. V sobotu před první adventní nedělí, takže většinou asi spíš v listopadu. Kniha mého srdce, předpokládám, že tu jste loni zaregistrovali. Jak je něco v televizi, tak to všichni znají. Tak to nebudu rozmatlávat. Tak. Většina těchto aktivit, kterou děláme pro veřejnost, se týká podpory četby, podpory čtenářství. Takhle to vypadá s tou účastí, ale platí pravidlo 400. Takhle, na knihu mého srdce se přihlásilo mnohem více knihoven, tam bych měla být spravedlivá, ale to je holta televize. To se víckrát nezopakuje. Potom taky, a to nevím, jestli třeba úplně víte, tak časopis Grand Biblio vznikl na základě dohody toho nakladatelství a Skipu. Grand Prince ho vydává, letos zvolnil, máme dvouměsíčníky. Skip jednak se stará, zajišťuje tu distribuci, ale taky vlastně převážná část redakční rady je Skipová a přes Skip se dělají další věci. Takový ty úplně asi, tak to bylo to, co děláme směrem veřejnosti. Nemyslím odbornou veřejnost, myslím normální lidi. Tak. No a teď, co děláme pro ty nenormální lidi a pro jejich instituce, to znamená pro knihovny, pro knihovníky, tak především takhle jako nemoc vzrušující zdánlivě, ale až začnete pracovat v knihovnách, tak zjistíte, že do určité míry asi nejvíc vzrušující, jsou aktivity v oblasti legislativy. Skip se teda zcela zásadní měrou zasadil o vydání knihovního zákona. Jakmile věci začnou fungovat a běží 10 let, tak už po nich pes neštěkne. Pravda je ta, že než byl vydán nový knihovní zákon, tak to chvíli vypadalo, že budou hromadně rušeny veřejné knihovny. A ten zákon vlastně vycházel právě proto, aby k tomu nedošlo, protože to jde do přímého přenosu a bude to zaznamenáno, tak řeknu velmi stručně, že ta první verze, s níž jsme byli seznámeni, opravdu nevypadala příliš dobře pro knihovny, takže si hodně pracoval a samozřejmě s dalšími kolegy, to ne, že by sám s
sám skip, ten opravdu sám nemůže. Ale knihovní zákon, jakkoliv není ideální a čeká ho určitě nějaká novela a nějaké změny, takže aspoň takový, jaký je, tak je hodně, hodně díky spolu. Velmi dlouho, a musím říct, velmi aktivně se angažujeme v oblasti autorských práv. To je taková ta záležitost, kterou vy neberete na vědomí, že? Mladá generace se něčím podobným nezatěžuje. Teda do okamžiku, než se jí to začne týkat autorsky, že jí začnou vykrádat a ty penízky, které by mohla dostat, chodějí nebo nechodějí někam jinam. Tak. Takže v oblasti autorského zákona my se angažujeme velmi silně, a to samozřejmě v tom smyslu, aby byl hodně uvolněný. Respektive, aby veřejná dostupnost informací a informačních zdrojů byla co největší. To je velmi zajímavá problematika a předpokládám, že aspoň někdo z vás by se v téhleté věci jednou docela rád angažoval, protože to je velká vazba na mezinárodní hnutí jak autorů, tak těch konzumentů, tak těch, kteří autorská práva porušují. A je to nekonečný běh. A my jsme členem EBLIDY jako svaz knihovníků, která se tadyhle v tom hodně angažuje. A je to taková ta spletí legislativy s velmi vážnými důsledky, protože jednu dobu to vypadalo, že nebudeme vůbec půjčovat třeba některé typy dokumentů. Jednu dobu to vypadalo, že budeme platit stovky milionů za půjčování knih a že se to budou platit jednotlivé knihovny, takže se nebude půjčovat. A tak dál. Čili to je velmi zajímavá problematika. Skip se tam velmi, velmi, velmi aktivně, bych řekla, angažuje. Na začátku dnes již proslulého, zase nevím, jak moc proslulého u vás, ale programu VISK, Veřejné informační služby knihoven, což je dotační program Ministerstva kultury, byly aktivity spolku, který prosadil vlastně tenhle ten program v době, kdy to vypadalo, že žádný dotační program na rozvoj informačních technologií nebude. A s tím souvisí ty zkratky asi jenom někomu z vás. Takže RF jsou regionální funkce a PIK je projekt internetizace knihoven. Takže tam byly aktivity skipu velmi, velmi zásadní. Což pokračuje, jak bylo tam uvedeno v posledním fousu. Oficiálně máme někde ve svých statutu a v programu, že hájíme zájmy knihoven, knihovníků a i veřejnosti. Právě třeba pokud jde o tu dostupnost informací, fakt je ten, že jsou období, kdy z parlamentu téměř nevylezeme, kdy tam vždycky někdo od nás, teda teďka zrovna to období není, teď má parlament jiné starosti, ale jsou období, kdy musíme velmi intenzivně lobovat, známe se s kdekým, pokud jde o poslance a senátory. Teď bych něco řekla, neřeknu, pořád zapomínám, že je to ten přenos, tak nic. Někteří se o nás uchází. To byste nevěřili, ale někteří se o nás opravdu uchází. Knihovník je docela zajímavý pracovník, protože knihovny jsou veřejný místa, kam chodí nejvíc lidí. Chodí tam víc lidí dokonce než na fotbalová utkání. Chodí tam víc lidí než do kin, chodí tam víc lidí než do divadel. Knihovny jsou velmi zajímavá místa. Takže pojďme dál, vraťme se ke skipu. Angažujeme se v katalogu prací. To vás ještě taky moc nezajímá, dokud nejste zařazeni do našich úžasných tříd s našimi úžasnými platy. Podařilo se nám prosadit celou řadu lepších principů v katalogu prací. Posunuli jsme tu profesi, nebo samozřejmě posunula ji legislativa, ale podařilo se nám prosadit, a to byly krásné háky. Pamatuju si, jak jsme byli na jednom jednání, na jednom ministerstvu, a přišli tam dva pánové na tohleto jednání a my jsme měli v tom návrhu, že knihovnická třída, knihovník, že profesně musí začínat, se omlouvám, pokud vám to nic neříká, ale
na třídě 7, nakonec se podařilo teda prorazit jim se 6, ale původně jsme byli i někde ve 2, víte, a tak. Hrobník, knihovník, končí to všechno stejně. Tak. No a přišli tam ty dva pánové, to byla taková hezká historka, a začali tam na nás řvát, že u nich na ministerstvu ta bába, co podává ty knížky přes pult a nic jiného nedělá, takže ta teda v té 7 nebude ani omylem. A na to si těžko něco řekneš, jo? Tak my jsme tam zkoušeli takový to, že teda, ale mají vyžadovat po knihovníkovi služby odborné, že samozřejmě nemá jenom podávat knihy. No, skončilo to tak, že kvůli těm bábám je tam ta 6, do 7, nezačínáme na 7, začínáme na 6, ale stejně to byl obrovský pokrok proti tomu, na co to vypadalo na začátku. Já to tady lehce bagatelizuji, ale je to tak, ten katalog prací mohl dopadnout pro naši profesi mnohem hůře, než dopadl. Skip má tu výhodu, že je to subjekt, který sdružuje hodně knihoven, samozřejmě hodně knihovníků, takže je velmi často partnerem tam, kde druhá strana požaduje někoho, s kým se dohodne za všechny. Jsou to třeba ty autorské věci. My to nebudeme uzavírat s jednotlivou knihovnou, chceme to uzavřít s nějakým subjektem. Jsou to i věci někdy kolem propagačních záležitostí a tak dál a tak dál. Čili pro spolek platí, že je partnerem k jednání, pokud jde třeba o tripartitu, o jednání s veřejnou správou. Většina těch našich rozložených partnerů chce prostě jeden subjekt, se kterým bude jednat. Není dobře, když je tím subjektem konkrétní knihovna. Protože ta těžko může mluvit za jiné, dokonce ani Národní knihovna nemůže mluvit za jiné. Spolek, který má odevšud členy, může mluvit za své členy. Takže v řadě aspektů SKIP zastupuje všechny knihovny, i když teda všechny úplně členem spolku nejsou. Neumíme úplně právě tím, že jsme tak široce rozpročeni nad tím oborem a právě tím, že máme takový ten pocit, že na naši mateřskou hru je třeba sevřít všechny, tak máme nízkou diferenciaci toho, jestli je člen nebo nečlen. No není člen, no dobře, ale přece si tohle taky zaslouží. Jo. Tak to asi není pro spolek, to není dobře pro knihovnictví, to dobře je. Další takovou podstatnou částí spolkového snažení je vzdělávání. My děláme, myslím, že jsme skoro největší vzdělavatel v oboru, myslím tím poscholární vzdělávání, samozřejmě nemyslím tím instituce, které jsou pouze k tomuto zřízeny, to znamená školy. Tadyhle to je jenom takový nástřel z posledních let, ještě pak pokračuje na další, není tam vůbec všechno, ani omylem, jsou tam, děkuju mnohokrát, teď to naleju na obrazovku a už mě tady nikdy neuvidíte. Ty první tři věci vidíte, spadají do té problematiky paměťových institucí, archivy, muzea, krádeže, klimatizace, pak je tam celý blok, to ani není vlastně konkrétní vzdělávací aktivita, ale spíš blok vzdělávacích aktivit, které se týkají čtenářství. Potom tam máme spoustu aktivit s právnickýma dopadama, protože většina knihovníků, kteří absolvují, tak s těma právnickýma věcma jsou velmi nejistí. A nastupují na ředitelství místa, ale jenom jsou zodpovědní za všechno. A musí znát občanský zákoník a musí znát hospodářské normy a musí znát tohle a tamhle to. Takže se to snažíme dohánět. Tady jsou nějaké příklady. V poslední době čím dál tím více věnujeme problematice marketingu a PR v knihovnách, protože to je důležité. Pak tam máme celou řadu věcí, které se týkají zase primárně dětskařů. Tady vidíte dramatiku, informatiku. Děláme taky pravidelní kurzy lektorských dovedností. Potom celý blok vzdělávání kolem komunitních funkcí a rolí knihoven. Máme dokonce jednu takhle, pokud jde o, když jsem napsala seč, představí si pod tím někdo něco? Ano, některé kolegyně z praxe vědí,
tak existuje něco, čemu se říká seč, ale jmenuje se to oficiálně knihovny současnosti a je to jakoby nejvýznamnější konference toho našeho oboru, která se pravidelně koná v příšerném areálu Socialistického svazu mládeže v Seči. Teda teď už to nepatří Socialistickému svazu mládeže, ač to ten neexistuje, ale příšerně je to furt. Teď to začali lehce opravovat, ale tak tam se koná tahle ta konference. Ze začátku se tam konala proto, že si knihovníci nemohli dovolit spát v něčem dražším. A teď se tam koná ze setrvačnosti. Jednou z velkých vlastností knihovnictva je, že má velkou setrvačnost. Což je do určité míry pořád. Nechci kritizovat seč. Studenti jezdí někteří na seč, ti, co jsou zaměstnaní, tak samozřejmě více, protože to zase není úplně levný, není to zadarmo. Někteří studenti tam jezdí prezentovat některé své projekty a když tam nejezdí student, tak v poslední době tam jezdí rozhodně pan doktor Štiřík. Tak, což je dobře, protože při věkovém průměru českého knihovnictva tam pořád vypadá jako student, jako významně snižuje věkový průměr účastníků, takhle to řekneme. A kromě toho to okouzlujícím způsobem podává, což je na knihovnických konferencích opravdu zapotřebí. Tak, no, takže ta seč se koná pravidelně, jedním z pořadatelů je Skip, i když ne hlavním, nemá tam hlavní rozhodující roli, ale zase naopak Skip dělá takzvanou teda seč pro malý knihovny, která se koná pravidelně v Praze, v městské knihovně a je to takový, nechci říct derivát, ale je to taková konference zaměřená na problematiku malých knihoven, protože to je jak si tam cítí Skip svou roli, protože o ty malé knihovny se málo kdo stará. Staráme se taky o seniory, je jich čím dál tím víc, takže setkávání knihovníků seniorů jsou čím dál tím častější. Nechci říct, že to je pro vás taky určité lákadlo, není, no. Pro mě jo, samozřejmě, já už se těším, co budu. Angažujeme se taky v promulace Safer Internetu, nebo Safe Internetu, ale to hnutí je teda Safer Internet a v tomto ohledu vzděláváme veřejnost. Pak jsou tady dvě věci, které budou asi téměř nesrozumitelné. CertiRock je mezinárodní projekt srovnávání kompetencí v evropském měřítku odborných kompetencí knihovníků. Tak tam se angažujeme a projekt vzdělávání pracovníků knihoven pod Unii zaměstnavatelských svazů je poslední velký projekt, ve kterém se Skip angažuje. A je to takové veliké vzdělávání za evropské peníze, které už by se mělo konečně rozjet, zatím furt se bublá kolem organizace, ale snad už to bude spuštěný, co budu. Potom se spolek angažuje v tom, aby vyzdvihl, ocenil, prezentoval, pranýřoval některé osobnosti, některé knihovny, některé knihy, některé aktivity, tak jsme to nazvali ceny soutěže, soutěž Bibliovep, je soutěž o nejlepší web knihovny. Já když říkám knihovny, tak mám na mysli, prosím vás, vždycky veřejné knihovny, ale někdy mám na mysli veřejné knihovny ve smyslu obecní, městské, krajské a někdy mám na mysli veřejné knihovny v tom širším slova smyslu, tedy evidované jako veřejné a ministerstvo kultury, což jsou vysokoškolské knihovny, muzejní knihovny a tak dále, tak zrovna Biblioweb se týká všech knihoven. A to vám je zajímavý, to běží už poměrně dlouho, je to dotovaný, vždycky si ta vítězná knihovna nebo vítězné knihovny v různých kategorií odnesou nějakou, neříkám, že je to bůh ví co, ale řádově v 10 000 korun vyčíslitelnou věcnou odměnu, digifoťáky, kamery, já nevím co všechno. A přitom se pořád do té soutěže hlásí řádově několik desítek knihoven. A když říkám několik, tak málo několik. Je to asi tím, že kvalita našich webů knihovnictví není na soutěž. A když tak na jinou teda.
Tak bibliové, soutěž. Kamarádka knihovna, to je soutěž o nejlepší dětskou knihovnu, tedy knihovnu pro děti, tak přesně řečeno. To je soutěž, která letos vstoupí do svého třetího ročníku, má dvouletý cyklus. Ví někdo o nějaké knihovně, která byla v prvním nebo ve druhém ročníku nositelkou čestného, no není čestné, je zaplacený taky titul kamarádka knihovna. Nikdo? Hezký, Pepiku. Tak, je tady někdo, kdo by se chtěl v budoucnu věnovat děskařině, knihovnictví s dětma? No ale to byste měli mít. Takovéhle věci mi sledujte, prosím vás. Všechny dvě, tři. Tak, čtyři. Tak, legrácky, žertičky, srandičky. První kamarádkou knihovnou byla totiž knihovna nedaleko od Brna. A sice městská knihovna v Tišnově. Takže až bude, je tady snad někdo z Tišnova? To bych odešla středem, už bych se sám vůbec nebavil. To lžu. Tak, takže do Tišna, až budete mít cestu do Tišna, podívejte se, jak může vypadat pěkná, šikovná, schopná knihovna. Z druhého ročníku zešla vítězná kamarádka knihovna v Sedlčané. Předpokládám, že tu není nikdo ze Sedlčan, páč to je kousek od Prahy, tak to je na jiném konci republiky. No a kdo bude kamarádkou knihovnou za rok 2010, to se teprve ukáže. Ta soutěž je zajímavá tím, že jednak se posuzují parametry, provozní doba, počet dětí, procento dětí, které chodí do knihovny z počtu dětí v obci, výpůjčky, počet počítačů, blablabla, takovýhle věci. Ale kromě toho, to má ještě jednu polohu. Mezi děti ve městě, v obci se distribuuje vysvědčení a děti dávají známky za předměty. Předmět je knihovnice, předmět je fondy, předmět je estetická výchova, to znamená, jak to u nás vypadá a tak dále. Každý to vysvědčení je trošičku jinačí, aby to nebylo i jednotvárný, že letos bude předmětu víc, máme tam informatika 1, informatika 2. Za prvé, jak jsme na tom s počítačem vybaveni a za druhý, co s tím ty knihovnice umějí. A na tohle to nám odpovídá, zhruba vidíte, to jsem se mohla vzít, ale to vy si to najdete, vy se podíváte, koho to bude zajímat. Na to nám odpovídá zhruba takových 17-18 tisíc dětí. Tolik shromažďujeme těch vysvědčení, potom je teda zpracováváme, no prostě bezvadný. Ale děti sdělují úžasné věci o svých knihovnách. Máme na webu www.kamarádkaknihovnadohromady.cz máme některé výroky, myslím i z toho prvního ročníku, že jsme tam nechali zachovaný tak jako hlas z Uherského Hradiště. Knihovnu v Uherském Hradišti bych za žádnou holku nevyměnil. Evidentně ještě nezralý, nepoučený a možná i prépubertální jedinec. Ale ne, děti sdělejí úžasné věci. To bezvadný, super, Želva Karel, to je frajer. Takový máme dobrý zprávy. Takže kamarádka knihovna, doporučuji vaši pozornosti. Je to půvabná, hezká soutěž. A zatímco z dospěláky třeba a z jejich členstvím v knihovně jsou na tom české knihovny jak? Teda české, moravské, slezské a doudlebské a tak všechny dohromady. Kolik myslíte, že je procento z obyvatel členem knihovny, tak v průměru? Nějaké typy bych prosila. 41. Pardon? 41. Hezky, Pepiku! Tak, to by bylo. Ujišťuji vás, že je to krásné. Pokud o nějaké takové knihovně víte, jsem s ní, budu uvádět ve všech prezentacích. Jednu takovou jsem měla, ale v poslední době šly významně dolů. Gratuluji. Pohybujeme se podle mě v příšerném průměru mezi 11 a 15%, že 11 až 15% tohoto obyvatelstva, které jeden každý pracovně produktivní odevzdává část svých daní i na knihovny, tak jenom 11 až 15% chodí nebo využívá služeb knihoven. Docela zajímavý je, že to deklarují ve všech průzkumech jinak lidi. Z průzkumu vždycky to vypadá líp, ale ze statistik je to jednoznačný. Je to malý procento. Daleko zaostáváme za severskými zeměmi,
za Skandinávii, která je naším vzorem. Nedostižným samozřejmě. Tak pryč s tím, jdeme dál. Jo, ale u dětí je to teda jinak. U dětí je to jinak. Ty vítězné knihovny, Tišnovská byla na 70% nebo 75%. Tam opravdu všechny děti, téměř všechny, tři čtvrtiny dětí, jsou registrovanými uživateli knihoven Sedlčany. Zrovna tak vynikající, vynikající. A celá řada dalších knihoven. Takže pokud jde o děti, děckaři nám fakt dobře pracují. Tak dál. Knihovna roku. Vyhlašuje se každoročně knihovna roku, dnes je to státní cena, cena ministerstva kultury, dotovaná finančně. Pardon, ještě řeknu, že ta kamarádka knihovna, účast v té soutěži je plus minus něco přes stovku knihoven, přestože na závěr je docela pěkná finanční odměna, buď ve penězích nebo věcná. V posledním ročníku jsme dávali, náš generální partner firma 3M Česko dávala Herbinu. Co je Herbina, víte? Nebo ten Herbina to? No Herbí. Kdo ví, co je Herbí? Box na vracení knih. Ale teda, omlouvám se, ale šla bych do kategorie přece jenom poněkud mladší. To je mi jasný, že už teda víte, co to je. Tak. To jsou ty boxy, které jsou tu u knihoven, tu úplně někde ve městě a můžete tam vracet knihy, nemusíte se s tím táhnout až do knihovny. Tak knihovna Sedlčany dostala Herbínu. Konečně se to i v naší republice začíná pomaloučko vzrušujícím způsobem množit. To je krásná služba čtenáři totiž. Ono je to poměrně drahý, takže... Dobře. Knihovna roku, ta je dotovaná, to je finanční částka, tuším 70 tisíc v obou těch kategoriích. Dnes, jak říkám, je to cena ministerstva kultury, ale začal s tím Skip. Skip udělal prvně tuhle tu soutěž, prvně vyhlašoval knihovnu roku. Vlastně tři ročníky byly v režii Skip. Dneska je to záležitost ministerstva kultury. O soutěži nebudeme dál povídat, je možné si o tom přečíst. Každoročně je vyhlašovaná knihovna kategorii základní knihovna informační počin. Takže předpokládám, že určitě někdo letos navrhne alespoň některý z projektů KISKu na, ano se to jmenuje legračně knihovna roku, ale na cenu za informační počin. Pokud to neudělá někdo jiný, tak já určitě jeden projekt navrhnu. Magnesia Litera, tu samozřejmě nevyhlašujeme my, ale Skip je členem Sdružení Magnesia Litera, tedy členem Sdružení Litera. A pokud jde o udělování těch cen, tak máme na starosti zejména teda tu anketu čtenářů a potom také jsme vlastně po dobu dvou let dělali cenu za publicistiku, kde jsme i vybírali porotu a starali jsme se prostě o tuhle tu cenu. Cena českých knihovníků, to jsou takzvané knihovnické kapky, je takový zlatý šperk, který uděluje jednou za tři roky a tam výjimečně ještě i u jiných příležitostí lidem, kteří se nějakým způsobem zasloužili o náš obor právě spolek. A pak existuje celá řada regionálních anebo sekcionálních sekčních ocenění. Existuje taky Velkomoravská knihovnice, Velkomoravský knihovník, protože region Jižní Morava se nyní jmenuje Velká Morava. Tak ty mají Velkomoravskou knihovnici, taky mají kněžnu Libuši, protože předsedkyní regionální organizace je inženýrka Libuše Nivnická, tak vždycky říkáme Velká Morava má kněžnu Libuši. Máme Librosaura, kterýho dáváme dětičkám a taky někdy starostům a taky někdy ještě jiným lidem. Existuje řád pohádkového trička. To je trošku danajský dar. To tričko samo sobě je krásný, ale některé velikosti jsou problém prostě. Pak máme taky samozřejmě toho rytíře řádu krásného slova. A vím, o čem mluvím, mám řád pohádkového trička a když mi ho dávali na valné hromadě Skipu a trvali na tom, že si ho mám oblíct, tak to bylo opravdu veselý. A někteří to nahráli a zdokumentovali. Takže ceny a soutěže. Co dělá Skip dál? O těch vzdělávacích akcích jsme mluvili, já vám potom ukážu web. Vyvíjíme určitý aktivity v oblasti výstavby a rekonstrukce knihoven a pak je tady takový zvláštní kopie obálek a anotací. Tak teďka zkusím na ty weby.
Tohle, jakkoliv to nevypadá, tak to je web naší sekce. Je teda na webu Státní technické knihovny, nyní už Národní technické knihovny, tohle je jejich old web, takže na www.stk.cz akce. A to je pro vás, v tomto případě je velmi důležité zalomit ten velké až. A to vy víte, vy jste informačně velmi gramotní. Takže na tomhletom webu, z něhož máte tady ten úvodní část, na tomhletom webu najdete a můžete tam také registrovat, protože je tam odkaz přehled akcí a pak taky registrace akcí a pak je tam ještě odkaz na slovenské akce a tak dále. Tak jednak najdete a jednak říkám, můžete registrovat svoje vlastní akce a najdete tam všechny akce, které se v téhle republice pro knihovníky odehrávají a teda i nějaký zahraniční. Čili si můžete udělat celkem přehled o tom, co je v nabídce. Takže to je ještě doplně k tomu vzdělávání. Výstavba a rekonstrukce knihoven, tohle je zajímavý web, který se týká záležitostí kolem z tématu, kolem předmětu výstavby a rekonstrukce. Skip dělal dlouhou řadu let, dělal poradnu k téhle problematice. Bohužel pan doktor Franz, který to dělal, tak to už zemřel a tahle funkce teda víceméně vyvanula, ale s jeho odchodem. Ale tady se můžete podívat na rekonstruované, přestavěné, nově vystavené knihovny. A pak ten fous kopie obálek a anotací, ten se týká toho, že Skip vlastně má zase uzavřenou smlouvu s dohodu s řadou nakladatelů o tom, že členové Skipu, ty knihovny, které jsou organizovány ve Skipu, mohou do svých katalogů přebírat obálky, nakladatelské anotace a tak dále. Takže katalogy jsou tím pádem více vzrušující. Pak máme nějakou publikační činnost. Byl ten Skipu, nezaváděla bych tu na něj diskusi, protože vím, že mladým se moc nelíbí. Už jsem něco chtěla dodat a nic nedodám za sebe, protože kolega Kurka by to taky viděl. Tak byl ten Skipu, může se změnit, když někdo pomůže s jeho změnou. Aktuality Skip, tam se vydávají takové drobné publikace na zajímavá témata. Aktuální, dejme tomu, plakáty na podporu četby, některé z nich asi znáte, takový ten, přečtěte si to dřív než Hollywood. Viděl někdo někdy, tamhle kolega kýve a pokud nekýve do počítače, tak někdo viděl, takže plakáty znáte. Plakát se Sámerem i jsou, znáte taky? Taky znáte, no tak. Ten je zatím solitérní v tom, v té naší představě, že se budeme opičit po Američanech, kde viděli se ty americký plakáty líp? Tam to dělají největší hvězdy sportu, showbiznisu, blablabla, všeho. Tak se nechají vyfotit se svou oblíbenou knihou nebo s něčím prostě z americký klasiky nebo z anglický klasiky. A je to teda ta propagace čtení a taky to, že prostě, já nevím, Shaky O'Neal, anebo Denzel Washington, nebo Orlando Bloom, že čtou. Že? A můžete si to za pár doláčů koupit. Tak my jsme zkusili, a na tohle to nejsou moc peníze, a tak jako se různí názory na tyhle ty plakáty, tak zatím vyšel Sámer Issa. Už je to pár let tomu nazad. To by mě zajímalo, počkejte, já si tady udělám takovou malou anketu. My možná nejsme úplně tak vybavený nebo zařízený na ten hvězdný systém, ale když vy byste si chtěli co koupit, my jsme je i zadarmo dávali, ale třeba koupit za 10 korun, abych byla zdatná komerčně, když vy byste si chtěli koupit plakát na kolej, já nevím, prostě do pokoje na záchod, na podporu čtení, kdo by na tom plakátu měl, kromě vás samozřejmě, kdo by, a vašich drahých, jsem zvěst, kdo by na tom plakátu měl být a třímat nějakou tu knihu? Děkuji. To je opravdu hezké, nevěřím tomu. Nevěřím, že by tento plakát šel na dračku. Kdo by tam měl být? Je to škýří.
Já to navrhnu, to není špatná alternativa, jenomže má to jednu vadu. My nechceme ke čtení přesvědčovat studenty KISKu, až předpokládáme, že ty něco čtou. Chtěli bychom přes, i když teda Petr Škyřík zase na druhou stranu některý ty mladý děvčno, nevím, co by na to řekla paní Škyříká, dobře, tak posuňte se dál. Harry Potter jako teda jako figura. Takže spíš figura než hvězda, anebo teda ten chlapec, co to hraje. Hvězda. Dobře, děkuji. Ještě jiný nápad si vás, ale potřeba poradit, jo? Páč. Přemýšlíme a zdá se, my jsme teda naskočili v době, kdy ten Sámer vyhrál. Špatně, my jsme naskočili půl roku po tom, co Sámer vyhrál, vybírali jsme ty hvězdy, vybrali jsme Sámera, jenomže tyhle ty hvězdy mají prostě jepičí život. Oni jsou fakt slavní ještě 14 dní po tom, co vyhráli. A pak, pokud teda nedělají ty věci, které Sámer úspěšně dělá, tak potom po nich pes jakoby neštěkne, že jo? A nebo musí dřít jak koně, jako Aneta Langrová, že jo? Takže my bychom potřebovali někoho, kdo by vydržel třeba tak rok, dva, že jo? Než se plakát prodá. Tak nějaký dobrý tip, ano? To je hezký plurál majestatikus, je krásnej. No jo, no, tak Járu už jsme měli na Grand Bibliu. Víte co? Když jsme vydali ty plakáty, který jako dostali asi 3 ceny mezinárodní, zajímavé je, že ty, myslím teď ty hollywoodský, to prosím vás kreativci byli z Jižní Afriky, jo? Co to navrhovali. Tak ty plakáty jsou výborný, podle mě jsou fakt jako hodně dobrý, ale oni především působí na lidi jakoby intelektuálně silnější, to znamená na lidi, kteří čtou. Kdyby jsme potřebovali plakáty, které by působily na hodně mladou populaci, teda ne úplně na malé děti, že jo, ale prostě na teenagery, tam bychom potřebovali ten dobrý typ, tu dobrou radu, tam to nevyhrajete se mnou, se Škyříkem. Ano! Martina Sávníková. No a tak já totiž jsem došla k tomu, že jakkoliv je to absurdní, takže by zřejmě na těch plakátech měli být sportovci primárně. Protože jednak v tomhletom národě, kdo to skáče, není Čech, v tomhletom národě jsou to jakoby asi největší hvězdy. A jednak těmto přece jenom aspoň mezi olympiádama vydrží, no, Sáblíková. Tak jenom jste mě utvrdili v mém přesvědčení, že tudy by mohla cesta začínat minimálně. No dobrá, pojďme dál, za chvíli začnete odcházet. A já jsem se ještě nedostala k benefitům pro vás, že jo. Tak šup, šup, šup. Takže máme nějakou publikační činnost. Podívejte se na náš web. Tady jsou ukázky, zde jsou plakáty inkriminované z obou stran. Sámer si vybral tu Loukotkovou opravdu sám a opravdu říkal, že se mu moc líbila, když jí čet. Takže Sámer. Tak Sámer je normálně regulérní maturant a je to člověk gramotný. Tak není důvodu se domnívat, že by nečetl. Choval se velmi hezky v městské knihovně. Tak, další věci, tak teďka už začínám lákat i vás, nejenom mluvit o benefitech pro knihovny, se musím zase rychle popoběhnout. Víte to, že prezentace se nedělají pro posluchače a diváky, prezentace si dělá lektor pro sebe, protože si nepamatuje, co chce říkat, že? Tak se musím tady dívat zase. Teď bych lákala trošičku vás, Skip má docela velikou, rozsáhlou, to se vám to povedlo, tak. Rozsáhlou činnost mezinárodní. Má spoustu kontaktů se zahraničím, jednak se spolky, s přátelenými, ale i s institucemi. Jsme samozřejmě členem IFLA, že víte, kdo je to IFLA, co je to IFLA. No, hejte, teďka nebudeme pokyvovat a někdo mi to přeloží. A jdu. Aha, a my co natáčíme, my nemusíme, já bych se vás zeptala. Tak. Je někdo schopen přeložit, co to je IFLA za zkratku? Tak i všichni, že jo? International, ano? Federation of Library Association and Institution, ale to už tam nemají. Takže ano, ano, je to ten spolek, který zastřešuje spolky mezinárodně, tak tam jsme členama. Jsme členama v Eblidě, Eblida je takový lobbystický spolek,
který lobuje v Evropě, v Evropském parlamentu, v evropských strukturách, budu říkat, za zájmy knihoven a potaž mojich uživatelů. A máme prostě spoustu dobrých kontaktů s vyjmenovanými spolky ve vyjmenovaných zemích a vyhlašujeme pro naše členy tu a tam i nějaké ty zahraniční stáže a pobyty. A v poslední době jsme začali i se studijními, takhle samozřejmě existují taky nějaké jakoby zájezdové aktivity jednotlivých regionů, ale teďka já mluvím o studijních zájezdech, které jako neuvidíte nic z té země, který pojedete s náma, ale knihovny uvidíte. Budete mít knihovny plný zuby, ale užijete si nejlepší knihovny v té zemi. Garantuju. Tohle je z Nizozemska, jsme s úžasným PRistou Erikem, v úžasné knihovně Doc Delft. Byl někdo v Delftu v knihovně? Všichni jeďte do Delftu a všichni jeďte do Amsterdamu. To jsou naprosto úžasné knihovny, každá jiná. A tady mají 5 PlayStationů a mraky počítačů. A v Amsterdamu mají v městské knihovně 600 počítačů pro uživatele. Městská knihovna má 150 naše, 150 počítačů pro uživatele. A Amsterdam je 3/4 Prahy. 600 počítačů pro uživatele. A navíc je úžasná ta knihovna. No, jeďte do Holandska, všichni do Holandska. Všechny knihovny, co jsme viděli, byly úžasní. Děckaři pojedou do Herichovardu v Holandsku, aby viděli, jak má vypadat dětská knihovna. A potom všichni na sever. Sever je meka knihovnictví. Tohle jsme v Malmö, tuším. Tak. Vzhůru s náma na zájezdy, znova opakuju, večer o takový 6-7 můžete courat po městě, ve kterém spíte, to se můžete podívat, jak vypadá Koráň v noci nebo Amsterdam v noci, ale přes den jdete z knihovny do knihovny. Ale zase, pokud máte jenom trošičku srdce naladěný knihovnicky, tak se vám splnějí ty sny. Vidíte nemožné, vidíte no. Někdy se nechám pozvat do bloku expertů s naprosto neexpertní přednáškou, která je jenom samý obrázek z těchto knihoven. Protože ty knihovny jsou úžasné. Protože se tam staví knihovny, které mají rozměry paláců, o jakých my tady nesníme, které jsou vybavené technologiemi, o jakých my sníme, a potom, které jsou vybavené takovým sezením a ležením pro uživatele, ke kterým se budeme propracovat desítky let. Mimochodem, teď nastal dobrý okamžik, abych poděkovala všem, kteří mi vyplnili dotazník. Proč knihovnu nepovažujete za obývák města? Děkuji vám mnohokrát, i té jediné nebo dvěma, kteří napsali, že u nich knihovna je obývák města, a kdyby jeli s náma na studijní zájezd, tak by zjistili, že lhali. Protože tyhle ty knihovny, to jsou obývák města, to jsou, tam se prostě chodí, i když se nečte. Tam se chodí jenom proto, že je to tam prostě naprosto úžasný, že je to tam krásný, že je to tam pohodlný, že si tam můžete dělat, co chcete. O tomhle není tato přednáška, takže děláme taky studijní zájezdy. My jsme si teďka udělali takovou jako sondáž, proč lidi vstoupili do Skipu. Samozřejmě u členské základny, dokonce bych řekla u té části členské základny funkcionářské, takže odpovídalo asi 40 lidí, tak se podívejte, proč ty lidi vstupují do Skipu, nebo vstupovali do Skipu. My jsme to tak spojili do určitých hnízd. Nejvíc lidí tam vstupovalo z důvodu nějakého vztahu k té profesi. To znamená, že to je asi něco, co vás ještě nemůže oslovit. Ještě v té profesi nejste teda většinou. Takže profesní sounáležitost, úcta, blablabla, vnímáno jako profesní povinnost nebo prestižní záležitost být členem spolu. Část lidí tam šla kvůli nějakému kariérnímu růstu, kvůli tomu, aby se dozvěděla více o tom oboru. Oborové vzdělávání tehdy nebylo jinak dostupné, no to není pravda, ale tak bylo to tak vnímáno a tak dále. A dokonce velmi malá část jenom kvůli tomu, že jakoby chtěli pracovat ve spolku. Společenský důvody, protože spolek má poměrně bohatou společenskou činnost. Samozřejmě velká část lidí tam vstoupila z revolučního nadšení. Skip, když byl znovu obnoven, nebudu tady dělat žádný historický exkurze,
jak to tady se spolkou činností bylo, ale když byl obnoven v 90. roce, tak měl, tuším, a neberte mě za slovo, ale bylo to řádově v tisících, měl tuším 2500 členů. Dneska má 1300 členů, jo? Takže spoustu lidí po revoluční nadšení opustilo. Tak jenom jsem naznačila, že to byl velký důvod, který už také dávno padl zřejmě. Tamhle potom hezký, že nátlak nadřízené. A pak jsem teprve zjistil, nebo zjistila, nepamatuji si, jestli to byl muž nebo žena, jak je si úžasný, hned to tam vylepšil. No tam, to je žertík. To je žertík. Tak, ne, ale hezký je, je to tak dávno, že už nevím, to se mi taky líbilo. Taky hezký důvod. Tak s tímhletím jsme vstupovali do skipu my v 90. roce a pak nějak později. Teďka se podíváme, jak tito lidé, nebo no, v podstatě tito lidé, téměř identická skupina, jako vnímají, k čemu jim ten skip teď je. Já to nebudu číst, protože vy jste gramotní, takže vy si to přečtete sami, tak je to tím malým písmem, tak si to přečtěte. Pokud vás něco z toho jakoby osloví, nebo pokud vám něco z toho přijde obzvlášť komické, že takto lidé uvažují, tak vězte, že takto lidé uvažují, takto knihovníci, knihovnice uvažují. Ví někdo, hezky si čtete, to je hezké, to se mi líbí, že si čtete, ví někdo, jaké máme procento mužů v českém, moravskoslezském, bludském knihovnictví? Typy? 5% tady zaznělo? Já neslyším, já jsem starší člověk. 10% velmi blízko, no, tak 9% při poslední průzkumu, 9% celkově. Samozřejmě významně jsou na tom specializované knihovny než knihovny veřejné. Jsou celé kraje, kde není chlapa knihovnictví. Můžete to změnit, pánové. Tak už jste si přečetli, musíte číst rychle, máte kurzy rychločtení. Lidi se taky pokusili říct, jaký má skip silné stránky. Silné osobnosti, to se asi dívali na mě zrovna, když to psali, silné osobnosti máme. Ale vidějí samozřejmě význam v tom, že v jednotě je síla velký počet členů. To, že jsme jako knihovny prosíťovaný, to je velký a skip je samozřejmě ještě prosíťovanější než ostatní. Bla, čtěte si, že máme dobré jméno, říkají, no někde jo. V zahraničí máme ještě daleko lepší jméno než doma. Protože na českém dvorečku vždycky hrajou ty drobné nenávisti roličku. Tak, dočetli jste kurzy rychločtení? Ještě ne, tak ještě počkáme. Někdo ještě neabsolvoval kurz rychločtení? Ale všimněte si, otevřenost vedení a demokracie je silnou stránkou skipu. Jakož i otevřenost novým aktivitám. To je pro vás příležitost. Pryč s tím. Slabé stránky. Nízká aktivita členů. No tak to je. A zatímco tam někdo říkal, je nás hodně, tak tady někdo ve slabých stránkách řekne, je nás málo, mělo by nás být víc. Nízkou úroveň webu, ano, mohlo by to být lepší. Někde se špatně komunikuje, ano, je to pravda. Neumíme pracovat s benefity, neumíme je sdělovat, setrvačnost, stereotypy a tak dále. Věková struktura, to je naše opravdu silná slabá stránka. Proč bychom měli nečlenům benefity? Jo, ano, pardon, tak to je vnímáno tak, že neodlišujeme právě, když dobrý dotaz, blbě pochopený, tupý lektor, chytrý posluchač, tak to má být. To je myšleno tak, že někdy nabízíme benefity, aniž rozlišujeme, jestli ten člověk je individuálním členem skipu nebo není, což je samozřejmě špatně. Příklad, dělá se akce a je placená třeba, je tam nějaký vložný a neodliší se člen skipu za polovic. Špatný přístup, špatný marketing. Příležitosti. Tohle jsou všechno podle kolegů příležitosti. To je klasický základ SWOT analýzy, že jo? Takže to jsou příležitosti. Ty dva poslední v obou sloupcích jsou vadný, ty tam neměly být, ale sepsala jsem si to tak, jak to bylo v té analýze, že to už nejsou příležitosti, to mělo být někde v těch vnitřních stránkách. Takže tohle všechno skýtá našemu spolku jakoby možnost uchopit tu příležitost a něco s tím dělat, zrychlujeme. A tady jsou hrozby. Doporučuji vaší pozornosti tu první,
někdo určitě z mladších kolegů tam napsal, že jakoby nejsme schopní definovat ten reálný přínos pro jedince, pro individuálního člena. Zatímco jsme velmi jako schopní říct, co všechno jsme přinesli knihovnám, takže ten individuální člen je jakoby neví a kdo ví, jestli teda mu něco nabízíme. Pak jsou tam nějaké věci, příliš vysoké individuální poplatky tam někdo napsal. Podotýkám, že členství ve spolku je spoplatněno čtyřmisty tvrdé měně české. Pro studenty, jak to je, vojsko, studenti, vojsko, děti, polovic. 200, tak nemyslím si, že je to takový drama. Myslím si, že si knihovník vydělá na poplatek 400 korun za rok. Skoro každý. Tak tady vidíte hrozby. Jsou tam samozřejmě takové ty celospolečenské hrozby, které vnímáme, komercionalizace a konzumní životní styl, to, že se víc teď tenduje ke konkurenci než ke spolupráci, že způsoby trávení volného času jsou takové jakoby trošičku v opačném směru, v opačném gardu, než by se pro spolkovou činnost hodil a tak dále. Tak, nic. Ten spolek je logicky limitován. Je limitován z mnoha ohledů. Vnější limity je dokonce i u některých knihoven, které jsou členy spolku institucionálními, nepodporují vedoucí pracovníci, nepodporují ředitele, aby jejich zaměstnanci byli individuálními členy. Říkám, je to špatný, podle mě je to špatný přístup. Je to opravdu tak, že řada lidí, kteří jsou hodně aktivní, kteří patří do těch skupiny hybatelů, takových těch, co byli teda na spodku, ale na vrcholu té pyramidy vlastně, tak máme lidi prostě s diagnostikovaným, lékařsky diagnostikovaným vyhořením. A pak máme spoustu lidí, kteří to nemají lékařsky diagnostikovaný jenom proto, že nemají čas dojít do toho. Takže je to tak, že hodně aktivní lidi prostě začínají ztrácet motivaci a začínají rezignovat na některé iniciativy. Samozřejmě konkurence jiných aktivit, ať už organizovaných nebo individuálních, je určitě, má vliv na spolkovou činnost. To, že se hůř spolupracuje s některými knihovnickými sdruženími, je taky pravda, i když my se o to vždycky snažíme. Řekla bych, že Skip je vždycky ten, kdo nabízí všem tu ruku a tu pomoc. Dobrovolnost. Ta práce je dobrovolná a to je vždycky trošku problém. Když to máte slušně zaplacený, pracuje se vám lépe a s větším nadšením. O tom žádná. O tomhle už jsme mluvili. To funkcionaření, anebo když opravdu do něčeho jdete, to víte z těch projektů, který děláte, že najednou vám přibude obrovské množství práce, starostí, zklamání, takového toho, proč pro Boha to nikdo nechytne a nepomůže mi s tím a tak. Je to o nějakým prostě pracovním nasazení určitě. Takže potřebujeme víc aktivních, tvůrčích a pracovitých lidí a kde jinde bychom je získali, než tam, kde ještě síly jsou, než tam, kde je ještě entuziasmus, než tam, kde jsou ještě ty ideály, kruci, pisek, máte něco takového, tak jdeme dál. Věková struktura, to je limit vnitřní a je to velký limit celého oboru. Pro vás je to samozřejmě optimistická zpráva, veselá, dobrá. Starci, všichni půjdou do kopru a pak nastoupíme my a vezmeme to do svých rukou a podle svých představ. Všem vám to přeju a některým to ani nezávidím, ale dochází ke generační výměně. Dochází teď k silný generační výměně v celé profesi. A v tom spolku se to samozřejmě projevuje taky. Ale celá ta profese teď prostě končí taková ta moje garnitura. A měli by přijít mladí. A teď by mohla nastat veliká debata, která vás nezajímá, protože se blíží čas, kdy i oficiálně musím skončit. Ale samozřejmě jsem k ní připravena kdykoliv. Já v Brně dnes nocuji, mohu debatovat s kýmkoliv do jakékoliv hodiny. Jak to my nastupujeme do té knihovny a oni z nás neudělají toho šéfa hned. My tam jdeme a oni neocenují, jak jsme skvělí. A klidně tam sedí ta baba ještě pořád zamrzlá, co nic neumí. Neví, co to je Facebook. Ano, přátelé, tak to prostě je.
A dokud ta baba neudělá nějaký velký průšvih a budou si tam lidi půjčovat knížky a ten zřizovatel nebude mít s tou knihou problémy, tak ji nevymění. Ale to ještě neznamená, že vy tam nemůžete dosáhnout velkých věcí. A pak jednou, a to netrvá tak dlouho, fakt že ne, my fakt odejdeme a potřebujeme, aby tam byli ty mladěši, kteří už budou třeba maličko otrkaný, to znamená, že už tam rok, dva, tři teda budou v té knihovně působit a zaujmou naše místa. Já například hned okamžitě dávám své místo tajemníka skipu. Jako je v nabídce. Nejvyšší nabídka vyhrává. A co by rub dám i svoje pracovní místo k dispozici. Ani na to se nikdo netřese. No tak to je jedno, půjdeme dál. Takže generační změna. Potřebujeme víc mladých lidí. Pokud jenom trošku můžete a necháte se otrávit, u chlapů nevím, ty mají živit ty rodiny, ale tak zůstaňte v tom oboru a jděte pracovat do knihoven. S knihoven se dají, zajďte napřed do toho Holandska nebo do té Skandinávie, asi i jinam. Podívejte se, tam teda skoro všude šéfují chlapy, nebo hodně šéfují chlapy, a je tam vůbec hodně zaměstnaných chlapů. Podívejte se, jak to může vypadat, a pak nastupte tady do těch knihoven a udělejte. Tak, pokud patříte mezi ty, kteří nechtějí být nikde organizováni, těžko to zlomíme, nebudeme to zkoušet rozhodně ne tady, ale bylo by dobré, kdybyste o tom začali trošku aspoň přemýšlet. No, potřebujeme mladé, aktivní, motivované, zapálené. No, a na závěr, teda, jestli nějaký ty benefity. Já bych začala tímhle, a mám to tady i ve fyzické podobě. Pošlete si, prosím, zbytky si klidně vemu, protože my jsme šetřílci, tak si nějak pošlete. To je náš náborový leták pro individuální členy. A do téhle prezentace se mi, myslím, hodil, protože jestli někdo očekává, že dostanete zadarmo vánoční kolekce, nebo a nevím co, tak to asi bude těžko. Protože jsme spolek a žijeme z těch příspěvků, tak to není o tom, že bychom vám jako vypláceli nějaké velké benefity, ale my věříme, že nemyslíte, že patříte k těm, kdo nemyslí jenom na žrádlo, jinak byste studovali jiné obory. A myslíme si, že přece jenom nějaké benefity ten spolek nabízí. Kromě toho, že řekla bych, že skoro každý, kdo investuje 400 do toho členství, je může dostat v tom roce zpátky. Například v příspěvku na nějaký ten zájezd, protože vždycky skip přispívá, nebo v nějaký tý stáži, nebo v něčem takovým, že dokonce i tohle je jakoby řešitelné. Tak to hlavní, co vám nabízíme, a možná tomu ještě nebudete úplně věřit, protože teda ten spolek pro vás ještě příliš neznamená, je pro vás ne zcela známý. Tak samozřejmě kromě toho, že můžete prospět oboru ve spolku, tak určitě můžete získat kontakty. Řekla bych kontakty třeba pracovního charakteru. Já sama jsem třeba řadě lidí sehnala místo, když to přeženu. Můžete získat určitou proslulost v oboru. To bych řekla, že je téměř jednoznačný. Aktivní členové skipu v jakémkoliv věku se stanou proslulými v oboru. My se o to hodně snažíme a myslím, že to dobře děláme. Tak, tohle už jsem říkala. Někde vám to teda, tady jsem napsala pomoc kariérnímu řádu, ale někde vám to fakt může uškodit. No. Tam v té knihovně, kde teda zrovna třeba nemá skip paní ředitelka nebo pan ředitel rádi, tak tam vám to ke kariérnímu postupu nepomůže. Rozhodně, pokud budete ve spolku aktivně pracovat, tak rozhodně můžete velmi výrazně se seberealizovat. Já jsem tady vypsala malinkatým písmem, a je to jenom nástřel, oblasti, ve kterých se skip nějak angažuje a který čekají na to, až se toho někdo ujme víc. Bude mít za sebou organizaci, to znamená, nebude to dělat jako Frantanová. Bude mít za sebou organizaci a bude vystupovat za tu organizaci. A my máme už teď spoustu problematik, spoustu otázek, které bychom potřebovali, aby někdo tlačil dál. Ale chybějí ty lidi. Takže je tady třeba úplně zase nám jako skolabovala problematika školních knihoven,
My jsme jako navázali báječnou spolupráci s ministerstvem školství, prosadili jsme vydání směrnice a teďka nemáme prostě ty lidi, kteří by s tím pracovali dál. Tam je dlouhodobý problém se školníma knihovnama. V problematice handicapu by se toho mělo spousta dělat, jsme nastavení na jakoukoliv pomoc a tak dále a tak dále. Je to velká řada, takže když někdo má takovou tu to vnitřní prutí, něco v tom oboru dokázat, tak s podporou spolku má velkou šanci. Ano, můžete u nás získat manažerské dovednosti, protože potřebujeme lidi do těch manažerských funkcí. Žádný problém. Pokud někoho zajímá publikování, PR, tyhle ty věci, získá úžasnou praxi, může se velmi dobře realizovat. Znova říkám s plnou vážností, mezinárodní kontakty, mezinárodní aktivity, pobyty, kontakty s konkrétníma knihovnama, s konkrétníma lidma. V tomhletom ohledu můžeme jakoby opravdu, ale opravdu hodně, hodně pomoct. Oborové vzdělávání, aktivity a vaše projekty a vaše nápady. Když budete chvíli čekat, než se úplně zaběhnou a když budete počítat se zákonem 400, tak jsme schopni v tomhletom hodně pomoct. Tohle už je takový sporný. Ono to funguje. Já třeba například nemám žádný problém, ať jedu do kteréhokoliv města. Vím, že kdyby mě neubytovali v žádném hotelu, takže nikdy nebudu spát na zemi. Spala jsem už v řadě bytů svých knihovnických kolegů při různých příležitostech, znám jejich členy rodiny. Navážete a získáte kontakty, navážete přátelství, získáte lidi stejný krevní skupiny nebo opačný, pokud hledáte opačnou. A netýká se zase jenom Česka. Určitě to funguje. Na druhou stranu, při věkovém průměru to nabízím opatrně. Věkový průměr mezi 46 a smrtí. Že? Takže vy to musíte významně vylepšit, abyste pak měli důvod hledat ty kamarády. Nefungujeme dobře jako seznamka. Pokud jde o tohleto děvčata, je třeba vstoupit do jiného spolu. I když znám řadu knihovnických manželství, prosím vás. Někdo je asi živý jiný, ale... bohatší společenský život. Byl někdo z vás například loni ve Vsetíně na happeningu? Našem? Bijte s námi někdy na happening, fakt to bývá docela legra. Tančilo se do pozdní noci a tak vůbec. Skateboardisti tam předváděli. Ne, společenský život je sám relativně v pořádku. Potom nabízíme samozřejmě trvalý boj. Já si myslím, že jako v naší generaci, ve všech generacích jsou lidi, kteří vědí, že prostě vyšlapané cestičky pro ně nejsou. Takže někdo, kdo chce prostě pořád si rozbíjet hlavu o překážky, ideální, skip je proto ideální, tam si to fakt užijete. Myslím si, že bývá opravdu docela legrace. No a samozřejmě se můžete propracovat až tak vysoko, daleko a takové zadosti učení a takový benefit vás může potkat, že budete přednášet potom v bloku expertů na KISu. Kdo vám tohle může nabít? Skoro nikdo. No, tak teď abych ještě vážně, tak třeba teď zvažujeme udělování ceny. Já jsem tady napsala Skokan roku, protože název není. Přesně, a zatím ještě hledáme tak jako tu podobu, ale že budeme udělovat cenu osobnosti do 35 let z našeho oboru. Máme několik výborných typů a teda chceme to podpořit samozřejmě finančně, takže tím vás lákám, vstupte do spolku, budete moct rozhodovat, budete moct kandidovat na Skokana. Tak. Nabízela by se dlouhá diskuse o tom, co si o tom myslíte, co tam všude chybí, co se vám na tom fakt, ale fakt nelíbí, ale na to já mám jedinou odpověď, takže diskuse nebude. Teda může být, ale nebude. Prostě změňte to. Co se vám, já si dovedu představit, že vy, když byste se přihlásili třeba jako tady, zde sedící, přijde mi se všichni přihlásit do skipu, a vy potom jakoby přihlásujete úplně všechno. Činnost spolku je vždycky úžasná ukázka demokracie.
Protože ve spolku se opravdu to, co si lidi dohodnou, to platí. No a když se vytvoří silná klaka, prosadí si téměř všechno. Máte všechny šance, změňte to. Na závěr, poslední dvě slídy. Kouzlo nechtěného. 18.30. Za pět minut je to tam. Otázka je, proč potřebujeme spolek? Potřebujeme nějaký spolek? To je jako legitimní dotaz. Přátelé? Ano. Ano, myslím si, že potřebujeme a budeme ho potřebovat i v budoucnu. Pokud jde o ten obor, IT jsou příležitost i hrozba, ale v každém případě ovlivňují a ovlivňují a budou ovlivňovat a ještě víc budou ovlivňovat. Existenci knihoven, víte, že existují takové ty prognozy, že do 15 let knihovny nebudou existovat a knihovníci vymřou. Na druhou stranu, nevím, jestli vy si to uvědomujete, pokud nepraktikujete knihovna, ten tlak na, že říká se, že internet, že bude vytvořený nový internet, takový ten, který nebude všem přístupný, protože už toho bylo dost. Ta všeobecná dostupnost a bezplatnost informací, služeb, teď říkám knihovnických a myslím opravdu služeb, který knihovny dělají, ať už více nebo méně, tak to je velký úkol, který před sebou knihovny mají. To už není o půjčování kníže, to není ani o nějakých besedách s dětma, ale jsme, nechci říct, že poslední, ale jsme jedna z vás, který tohle to hlídají. Samozřejmě, že to hlídá každý jednotlivý účastník života na internetu, ale ten není organizován, ten nemůže, ve většině případů nemůže vystupovat jako partner, nemůže lobovat, nemůže jednat, nemůže se zavazovat, nemůže prosazovat. A jak jsem říkala, řadu těchto věcí nemůžou dělat jednotlivé knihovny, ale měl by být jeden subjekt a to je mimochodem jeden z nejdůležitějších pro, to, aby ten spolek existoval. Ostatní jsou tady napsaný. To je, myslím, poslední slída s obsahem, že knihovny musí být reprezentovaný silným a respektovaným subjektem, který je bude zastupovat jako celek, aniž bude ovlivněn individuálními nebo dílčími skupinovými zájmy. Každá jednotlivá knihovna bude vždycky preferovat svoje subjektivní zájmy. Říká se, že krajské knihovny garantují stav knihovnictví v kraji. Což je samozřejmě pravda, ale když dojde na lámání chleba, tak ten ředitel vždycky musí potom vystupovat v zájmu instituce, kterou řídí. Kde je zaměstnána, za co bere peníze. Spolek tadyhle to omezení, a to se týká teda Národní knihovny a všech knihoven, spolek tohleto omezení nikdy nemá. To je jeho silná stránka oproti knihovnám, to je jeho výhoda. No, tohle je rupté pohlednice, který už jste si mohli prohlédnout a budete se moci přihlásit. A prosím vás, typicky, pokud tady bude někdo takový, kdo se dostane až k naší přihlášce, tak tam je typický postup. Ta webová přihláška je jenom předběžná. Jo? Takže vy vyplníte, odešlete a teprve potom budete muset vyplňovat znova papírovou. Tak to prostě je. Časem se to jistě změní, ale zatím to tak prostě je. Tak, nicméně, přihlaste se, čekáme na vás, těšíme se na to, že přijdou mladí, neopotřebovaní, agresivní, atraktivní, aktivní a kreativní. Předsedové jednotlivých regionů visí na tomto webu, já vám děkuji za pozornost. Kdokoliv se bude chtít na cokoliv zeptat, má příležitost teď a neplatí, nech tě o tom pomlčí, navždy může se zeptat kdykoliv na kontaktech, které tady jsou. Děkuji, že jste přežili.